to bude? Ukáž tady. A už je odstartováno. Je, šišmaj, fotky. Je. Takže honem v ruci. Ani, čau! Holky! Ani, pomalu! Počkej, já musím do cíle. Já musím do cíle, honem. Tak jo, hele, pojďme zkusit fandit, aby nás ty běžci viděli, slyšeli. Tak pojďte, pojďte jim zatleskat. Tady kdo máte? Děti, pojďte zapískat. Ty tady nejsou. Krásně, no, paráda. Ukáž, ještě tady nejsou. Jo. Pozor si dráhy, jo? Nechám tam dráhy. Pozor si dráhy tam zadu, prosím pěkně holky. Utečte si dráhy. Tam poprosíme někoho dospělýho. Tak. Hele, to je napínavý, jo? Tak kde jsou? Hele, už běží asi. Tak pojďte, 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 pojďte. Pojďte, mám kámy, půjci do sile.